jde. Mé ctěné jméno je Enrich von Erikson de Chazerol de Kohn. No a kromě toho, že vlastním statisíce takovýchto krásných pokojů, mám také svoji vlastní reportérskou a hereckou firmu. Na popud veřejnosti jsme se v naší firmě rozhodli udělat takový komponovaný pořad, v němž nám byl vzorem třeba komponovaný pořad 30 návratů, který běží každý čtvrtek na ČT1. Součástí tohoto komponovaného pořadu bude zprvu krátký film na dané téma, který bude takzvaně umělecky podbarvený, čili jak to doopravdy nebylo. No a pak následují už publicistické, realistické pořady, které popravdě zobrazují, jak to doopravdy je. Chtěl bych ještě podotknout, že toto téma snad není třeba představovat, jistě ho každý zná. No a já bych začal vám vyprávět tento příběh, který bude začínat tím filmem. Začneme samozřejmě knihou, protože knihou to všechno začíná. Takže já bych prosil tu knihu. No ne, tak tohle přeci ne, Jožušu Maria. Prosím tě, to je ta stránka tě, no. Ne! Sbírka. Tamhle, že by... A rozumět literatuře, no to je ono. To jsem přesně chtěl na potřetí. Takže, vážení přátelé, pohodlně se posaďte a sledujte náš malý kabinet hrůz. Všechno začalo tak, že žáci pochodovali jako každý den do oné známé budovy. Maria. Ještě je teplý. Ještě je teplý. Hele, směs to, než ti to vystydí. Pomoc. Ještě je to teplý. A on je špatně. Je špatně. Ne, počkej, nemůžeš. To nevadí. Nebreč. Jestli chceš, tak to můžeš zapít. Ale možná chceš moc, tak ti na zápas. Stálo za mnou. Je to síla.
Dneska to stálo za to. Koule, podívej se na ten jarní útl. Spíš jarní bordel. Tě porád zajímá, na co je tobě. To ani nechtěj vědět. Ježíš, dneska to zase byla šlichta už. To teda zase byla šlichta, ale to se není pravda. Co je? A už to lidi kola zezvonali ze střechy. To snad ne. Prosím tě, jestli děláš srandu. Dvě kola maximálně, víc ne. Já už to mám za sebou. Nezapomeň, že jsem měl dvě jídla. Prosím tě. Říkej, že tě potom na sluní se chytá. Počkejte, kluci, pojďte sem. S ním něco je, on měl to zvláštní maso. Počkej, co mu je? Co mu je? Stávej. Kolik je hodin? Honzo, stávej. Kolik je hodin? Ježíš, co mu je? Ježíšmarja, on je druhej. Co je druhý? Vyblžněj, prosím tě, dovolej záchranku. Dechej. To jsme tu teda dopadli. To jsou křeče při porodu. Já se obávám, že tohle je naše poslední chvilka. Chlapi, měl jsem vás rád. Měl jsme se ještě naposledy pomodlit, že jo? To mej. Nemusíš se modlit. Tohle dělá celý. Tak v příštím životě. Naschledanou. Nazda. Jo. Yes. Už jsi mrtvej? Jo. Já ještě ne. Tak dělej. Zajímavé je, ale až naloží mrtvoli, určitě to nejede. Dělejte zatím, co tam budeme postavit. Jdeme na to, jdeme na to. Máte právo na advokáta, pokud si ho nemůžete dovolit, bude vám stát nepřítelek. Ne, ani slovo. Zvakni to. Ani slovo. Jdeme. Já slovo nemluvím. Jdeme. Jdeme. Vem si ji, já ještě zajistím mrtvou. Mrtvou vemem na stanici, ta by nám mohla něco říct. Jsou tam tři, jdeme tohoto. Pojďte na to, stoj! Přijmajte korona! Přijmajte korona! Já mám potaču, stejně mám potaču. Už vám neřešu ani slovo. Neutečeš, neutečeš. Holky, holky, je to hodně. Takovou, nezlubu. Nebo co? Holky. Tam nejsou. Holky. Kde jsou? Už mi nevolej. Holky, kde jsou?
jsou? Jestli ho advokáta. Kde jsou? Kde jsou? Dělej! Já ti dám! To přijím o tu obrednici. A dělej! Dělej, nebo tě zmlátíme, ne? Dělej, nám je jedno, že jsi kukaš dál. Dělej! Hele, veme jí na stanici, veme jí na stanici, jdeme, pojď, pojď, veme jí na stanici, jdeme. Já jsem pak pošlu kluky, aby zajistili ty vrtvoly. Pojď, jdeme. Příběh, který se zde skutečně stal, ale nikdo nebyl potrestán. Co se tady děje teď? Kdo ví? Un amore grande. Dobrý den. Vítáme vás u dalšího střípku z našeho komponovaného pořadu 30 příchodů. Tentokrát vás zdravíme z pořadu Tabu. Dnes tu máme opravdu smutný příběh. Příběh jednoho z hlavních svědků toho, co se dnes v diskutované jídelně děje. V naší budce dnes sedí Alexej H., který nám bude vyprávět své otevřené výpovědi. Na odbornou konzultaci zde máme pana doktora Patočku. Dobrý večer. Dobrý večer. No a já myslím, že směle do toho. Pane H., kdy jste do tohoto objektu, do této budovy vstoupil poprvé? Kdy to vlastně všechno začalo? V mé první třídě. Děkujeme. Pane doktore, mohl byste něco říct k tomu? Já bych rád podotkl, že pacient vlastně není schopný souvislejšího vlastně mluveného slova, je nadmíru rozrušen, takže opravdu jenom lehké otázky a pokud možno ne až tak na tělo. Děkuji za upozornění. Chtěl jsem se zeptat, odkud vlastně berou zboží? Já jsem slyšel, že tam jezdí takový kamion, na kterém je napsáno kostelecké uzeniny a vždycky mi vrtalo hlavou, jestli to, co ten muž cucá, je párek. Je to tak? Já nevím. Aha, tak pane doktore. No já myslím, že tohle to bylo velmi amatérské, protože tady ta otázka je skutečně zavádějící. Měl byste se učit, jo? Promiňte, vlastně tím jste do jisté míry naznačil, že to ten párek taky nemusí být a to vlastně hned evokuje další otázku, co to tedy je a když... Co to myslíte? Já se omlouvám, tak já už budu klást opravdu jemné otázky. Ale vy jste do této budovy nechodil sám, vy jste tam chodil ještě s mnoha dalšími lidmi. A jaký na to měli oni názor, na to, co se tam děje? No tak říkali, že je to hnus. Děkuji, pane doktore. Ano, z této odpovědi je zjevné, že asi necítili velký vztah k tomu jídlu, co požívá a co požívali teda, pardon. Já se jenom zeptám, myslíte, že jim to mohlo uškodit? No právě k tomu jsem se chtěl tady dostat. Pokud jíme, vlastně nám to nucené, když vlastně to jíme proti své vůli a i to může zanechat vlastně šrámy na duši takového malého chlapce, mladého ve vývinu, že on je citlivý a mohlo by se to dotknout. Takže on sám mi říkal, že já vám to teda řeknu, abych ho ušetřil vlastně dalších vzpomínek, že když se to takhle vlastně furt opakuje dokola, on musí na to myslet a to je vlastně pro ně ještě horší, než ten samotný čin skoro. No takže já bych to řekl takhle, já jsem ho měl na odborné konzultaci,
nyní teda bydlí u nás v ústavu a on mi vyprávěl o tom, že když teda jed onu stravu, tak zjistil, že... Fungovalo to jako droga? Nebo to bylo spíše něco takového nežádoucího? No, rozhodně to bylo nežádoucí. Takže vlastně nedá se to přesně jaksi vysvětlit, protože to spektrum toho dopadu je velice pestré. Ano. Ano. No. Chtěl jsem se zeptat, pane Alexej, vy jste tam chodil dobrovolně nebo z donucení? Z donucení, pane doktore, můžu se vás na něco zeptat? Hoří výkaly? Tak, no pane doktore. Jenom pro něj, já jsem ti to říkal, prosím tě. No tak. Víte, omluvte ho, on neplně zodpovídá za své vlastně chování. Na to my jsme v našem pořadu, podnamenaný... v pořadu tabu jsme zvyklí na toto. A ještě poslední otázka. Přeci jen tam byla veřejnost, to vám nikdo nepomohl, nikdo nezavolal policii? Když já tomu nerozumím, tak teda hoří nebo nehoří? Ano. Děkujeme. Na kameru ukážeme. Děkujeme. Tak pane doktore, už pomalu budeme končit, já bych ještě poprosil vaše závěrečné takovéto slovo. Výborné. Ano, je zde vidět vlastně jedinec, který byl hluboce poznamenaný, šokující. A myslíte, že je šance na vyléčení? Ne. Děkuji za optimistický závěr. Na závěr se ještě zeptám pana Alexeje, zdali hodlá vystoupit. Já bych mu radil, aby vystoupil. Prosím vás, já bych ještě chtěl podotknout, že takovýto jedinec může být i agresivní občas. Takže... No, já doufám, že situaci nějak zvládneme. No já nevím, já nejsem zřízenec, já to nedělal. Pane Alexej, hodláte vystoupit? Jestli hoří, tak jo. No tak... Hele, jsem vám říkal, že nehoří. Hele, počkejte, vás, ale nehoří. Ať to veřejnost vidí vlastně, kdo tam byl. Tak hoří. Tak hoří, tak vystupte, prosím. Tak jo. Tentokrát už se blížíme k závěru našeho komponovaného pořadu. Z výpovědí všech svědků, kteří byli hlavními aktéry onoho hrůzného dění v daném objektu, jsme sestavili jakousi dějovou linii toho, jak vypadal průměrný den v tomto objektu. Takže já bych poprosil v režii o záznam, kde to všechno zobrazujeme takzvaně rekapitulačně a naposled. Naschledanou. Nazda. Jo. Yes. Už jsi mrtvej? Jo. Já ještě ne. Tak dělej. Co? Tyto naše záběry bylo ovšem jídlo silnější než jindy a dopadlo to bohužel tak, že to žáci nepřežili. Poté byli odveženi paní kuchařkou a posloužili jako účely pro školní jídelnu. Často nedocení a onen slastný pocit později přechází v to, že jim je špatně. No a kuchařky, pro ně to je pracovní. Ještě se veselí, ale za půl hodiny, jak říkám. A ještě mají radost ze života, ale za půl hodiny. No. Ještě jich tu je hodně, ale za půl hodiny. Ještě je jich tu opravdu hodně, ale jak říkám, za půl hodiny. A dvě paní učitelky, ale za... Yes. Ale chutná, paní. Ale chutná. Ne. Tak, co to tady máte? Prosím vás, nechte nás, prosím. A je to, no. Dneska to nemáte moc dobrý. Dneska
tím čelem, co těma černovkama myslela? Já nevím. Hele, už to ukončíme, divákům je určitě špatně. Tak jo. Tak my máme kameru. Takže. My se tímto s diváky loučíme. Náš komponovaný večer končí. Takže naschledanou a dobrou chuť. Naschle. Dobrý. Díky.